Lukáš Polert je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Lékař, sportovec, také břitký komentátor podle vašich sociálních sítí. Ale co mi vysvětlete na úvod, pane Polerte, když jsem se tak díval, co se kde o vás píše, tak mimo jiné, vy jste součástí týmu ve fakultní nemocnici Motol a tam je uvedeno na nejtěžší operace. Co to je? Jo, co tak je to nejtěžší? No nejtěžší, já bych řekl takový nejsložitější, kde v podstatě selhává oběh i vlastně dýchání, i respirační systém. To znamená plíce a srdce. Jo, já jsem pracuji na kardiochirurgii, ty operace se provádí na mimotělním oběhu proto, aby se to srdce vyřadilo a mohlo se operovat. Mohlo se operovat takzvaný ty bypassy, že se tam udělají, jak jsou ty zúžený koronární měnčitý tepny, tak ty se vlastně přemostí, vezme se žíla třeba z nohy nebo z ruky a nahradí se ta zúžená oblast, která prostě naše jiná. Takže a nebo chlopně se mění. Ty chlopně jsou prostě starý, nefunkční, tak se prostě ta chlopeň vyřízne, tam jsou 4 chlopně, takže jedna nebo dvě na jednou se prostě vymění a to se musí dělat na zastaveném srdci. No ale ten člověk se nemůže zastavit, notabene hlavně mozek. Ten, když se zastaví na 5 minut a déle, tak je to nenávratně všechno pryč a pacient by zemřel. Takže tam je nutný udržovat ten oběh krevní, aby prostě se kyslík dostával do všech orgánů, hlavně do mozku. Takže se vlastně vyvede krev z žilního systému na takovou takzvanou pumpu, na ten mimotělní oběh a vrací se do té velké tepny, která vede ze srdce, tam se vrací a pak to jde do hlavy a do celého těla. To je takzvaná aorta. Aorta, no a do té se právě vrací ta krev a mezi tím je to srdce, které je vyřazené vlastně z toho oběhu a tím se vyřadí i plíce, protože plíce jsou vlastně mezi srdcem, jo? Protože z pravého srdce to jde skrz plíce, kde se okysličuje krev a do levého a pak do celého oběhu. Tohle to celé je vyřazené, takže musíte jakoby za toho člověka do pacienta dýchat a ještě pod nějakým tlakem mu tam dávat kontinuálně tu krev okysličenou. Když už se bavíme jako dva odborníci na ty složité operace, já jsem někde četl, že největší problém jsou takzvané věnčité tepny. No, o tom jsem mluvil, ta věnčitá je koronární tepna a to je právě ta, která je zúžená, která když se ucpe, tak je to takzvaný infarkt. Ty věnčité tepny jsou na srdci a ty zásobují ten sval srdeční. Jak se, pane doktore, zastavuje srdce? Jakým procesem? Kaliem. Stejně jako v Americe, když se popravuje. Úplně stejně. No. Je to hruza, ale je to Ježiš, tak, mrej, je to draslík. Že já jsem vás zval dneska. No. A kam se to dá? No přímo do toho srdce. Jakoby, respektive do těch věnčitých tepen. Do systému, který zásobuje ten srdeční sval. Buď to si to dává retrográdně, jako ze zadu, to znamená přes žíly, přes ty srdeční žíly, anebo většinou anterográdně, to, že se prostě jakoby na to dává se to do kořené aorty, aby se prostě ten draslík dostal především do toho srdečního svalu a tím se to srdce zastaví. A kde máte jistotu, že naskočí? On se vyplaví, ten draslík. On se prostě časem, my když to srdce, když se to srdce, když se ta operace končí, všechno je našitý, tak se prostě pustí svorka z té aorty a ta krev, která tam normálně teče z toho mimotělního oběhu, tak začne téct i do toho srdce. A tím vlastně vymeje ten draslík. Ono nemusí být tolik, protože my ten draslík dáváme jenom do toho srdce. A ono samo od sebe začne znovu vydávat tu akci. Ano. Buď to přes nějakou takovou těžkou arytmii, ale to my můžeme defibrilovat, máme takový defibrilátory, a nebo pak ještě a to většinou se používá jakoby takový externí stimulátor, když se tam našijou takový drátky a stimulátorem to srdce nějakým způsobem rozběhne na požadovanou frekvenci, třeba kolem 80, aby mělo dostatečný výdej a mohli jsme z toho mimotělního oběhu takzvaně slézt nebo opustit ho. A to je kardiochirurgie. A pak ještě se účastním transplantace plic a ty se dělají taky na mimotělním oběhu, na takovém trochu jiným, na takovém tom ECMU, což známe, trochu z té covidové doby. Tam se používalo ECMO, když nefungovaly plíce. A tady se to ECMO používá taky jako na přemostění toho srdce, ale nezastavujeme srdce, ale my vlastně u těch transplantací plic vyndáme vlastně v podstatě ty plíce, takže to ECMO nám okysličuje tu krev.
a pak je ty plíce našijem, ty nový. A to je taky docela komplikovaná operace, taková, já bych řekl, z těch transplantací jedna z nejtěžších, já bych řekl, že nejtěžší. Složitý, trvá to tak 6 až 8 hodin. Je to pro toho lékaře, který je v tu chvíli takzvaným anesteziologem, jestli to říkám dobře? No. Je to adrenalin do jisté míry? Tohle je vlastně kardioanestezie. Mm-hmm. Je to trošku nadstavba nad normální anestezii, protože my musíme znát, musíme umět ty znalosti z toho mimotělního oběhu. Takže to je trošku specifická operace i pro tu anestezii. A co jste říkal? No, jestli je to adrenalin. Jako adrenalin tam podivu používáme jako skoro rychlá vždycky. Jízda. Já vím, no. Co mi řeknete, k čemu se používá, ale vy mi rozumíte, jestli je to adrenalin pro vás? Je pro to něco jiného, než měřit tlak v ambulanci? No já adrenalin, já ve stresu moc nejsem a mě, co mě ale jako baví, jsou komplikace a musím říct, že u těchto operacích nemáme nouze o komplikace. Vždycky tam nějaká, prostě nějaká malá je. Je tam hodně věcí se tam kontroluje. Je tam, jak říkám, tam je oběhové i respirační selhání. To jsou dvě takové dost důležité životní funkce, které, bez kterých prostě nemůžeme existovat. A jedno i druhý nahrazujeme dočasně a pak je potřeba ten přístroj opustit a musíme to, a teď to srdce není v nejlepší kondici a třeba ani ty plíce nejsou v nejlepší kondici a ani ten pacient není v nejlepší kondici a tohle to všechno je potřeba nějakým způsobem dát dokupy, aby to fungovalo. A někdy prostě selhává jeden orgán, musíme si pomoct prostě nějak, jo, já to je na dlouhý vysvětlování, ale takže farmakologická podpora tam je často velmi, velmi maximální. Někdy ty pacienti skončí na tom ECMO nebo na kontrapulzaci, to jsou takový trochu takový podpůrný mechanismy oběhový, nebo no a taky skončí na ventilátoru, že jo? Tak vždycky ty pacienti během operace jsou samozřejmě na ventilátoru a jsou ještě řadu hodin, pokud to nekrvácí a tak. Ještě jsem zapomněl říct, že my na tom mimotělním oběhu musíme udělat z krve v podstatě nesrážecí tekutinu. A na to používáme heparin v dávce, a zase to trochu odlehčím, kterou používal ten heparinový vrah. Mm-hmm. Ve stejné dávce dáváme. Takže ta krev je úplně nesrážlivá. Na konci té operace, když už sejdeme z toho mimotělního oběhu, tak dáme takzvaný antidotum proti heparinu a zase uděláme, normalizujeme tu koagulaci nebo tu srážlivost. A ono už se to nemenuje heparin, ne? Jmenuje. Ta účinná látka. No, jmenuje. Ta se používá pořád. Ale ten lék se jmenuje Clexam. To je trochu něco jiného. To je trochu něco jiného. Já jsem za frajeřit teď, promiňte. Těch 8 hodin, o kterých jste mluvil, že trvá ta operace a vy musíte být ve střehu, jste na to dva, střídáte se, nebo těch 8 hodin to prožijete? U těch plicních transplantací tam jsme dva, tam je jeden starší anesteziolog, to jsem já, a pak tam je mladší, který se jakoby zaučuje, protože není to elektivní výkon těch transplantací, to je většinou ad hoc, je to akutní výkon. Prostě musí být dárce a tak dále. Těch transplantací děláme za rok asi 50-60, každý rok to zvyšujeme, to číslo. Můžete odejít během těch 8 hodin? No, když tam mám toho mladšího a nic se neděje, tak můžu jako odejít, ale jako kam odejít? Jako rozhodně. Na záchod, na oběd. No to jo, na záchod jo, no. To jo, nebo někam do nějakého, prostě já asi kafe. Na cigaretu a teď jsem se úplně v poslední chvíli. Já nekouřím. Já vím. Ale samozřejmě jako, rozumím. Teď jsem nechtěl říct, jsou třeba lékaři, kteří kouří, já nevím, jestli tam, jako, myslím, že tam se nekouří, takže tam jako, nebudem to dál rozvádět. Poslední věc k tomuto, musel jste někdy jako lékař říct tu větu, kterou neradi slyšíme, promiňte, ale už to musíme nechat na přírodě? No, ale já tomu pořádně nerozumím, to na té přírodě. Jako jestli jako, že mi už dá... No, protože... že už nemůžete něco. No, ale to už vlastně ta příroda tam už není. Jako, jakmile my toho pacienta uspíme, tak to už vlastně my dáváme tu šanci jinou, tu, která vlastně jakoby příroda neumí spravit, jako například to zúžení těch tepen jde jedným směrem, se víc zužuje, jo? Nebo plíce se furt zhoršujou. A tady jde o to, jestli ten pacient je indikovaný na tu operaci, ať už věkem třeba, nebo prostě celkovým stavem. A i jako třeba ty plíce, o kterých se snad měl vysvětluje,
tak ty plíce se zhoršují, proto se indikuje na tu transplantaci. Ale někdy ten člověk už nemá na to věk, prostě má, jako je starý, a nebo hodně nemocný, že by tu transplantaci stejně nepřežil, tak tam se mu prostě už ta transplantace prostě nenabídne, není indikovaná. Tak to se nechá takzvaně na přírodě, ale že by během operace jsme si řekli, necháme to na přírodě, to moc nejde, protože tam jsme se rozhodli jako bojovat našimi prostředky, to znamená tu operací, ale stalo se nám, že jsme se dostali do neřešitelné situace chirurgicky, že třeba ta aorta nebo to srdce bylo tak špatný, že se tam v podstatě třeba ta aorta celá rozpadla a už to bylo chirurgicky neopravitelné. Mm-hmm. Jo, tak to se stává se to třeba u akutních disekcí aorty. To je disekce typu A, to se roztrhne ta aorta od kořene, přesně tak. Jo, a to je poměrně dost smrtelná diagnóza. U ty, co se operují, tak asi 30%, ty, co se neoperují, tak třeba řekněme 60-80 zemřou. Vypadají, pan doktore, všechna srdce stejně? Z dálky bych řekl, že jo, ale... Dívej se, jak ta paní má krásné srdce. Tak ta paní, když jde na tu operaci a rozřízneme ten hrudník, tak jde na to operaci, protože toho má nemocný. Jo. Nějak, třeba má ty tepny zužený nebo ty chlopně špatný. Jo. Takže nedá se říct, že by bylo úplně zdravý. Ale jako okometricky vypadají dost podobně. Jo, tak je to podobný. No, vy jste před časem jako jeden z mála se zastal pana Jaroslava Duška, když byl ten slavný rozhovor směrem k té rakovině a tak. A přesto byl to hrdinský čin do jisté míry, přesto si říkám, jestli jste jako lékař s tím vším, o čem jsme teď mluvili, s tou obrovskou zkušeností, si říkal, jestli pan Dušek v těch věcech měl 100% pravdu. Já si myslím, že měl, akorát prostě asi zřejmě použil zkratku, která nebyla úplně dobře pochopená. Já to, co řekl Dušek, říkám skoro po každý pacientům všem. Říkám to samý, ale říkám to třeba s jinými slovy a vysvětluji jim to. Protože kdybych jim to nevysvětlil, tak by na mě koukali takhle překvapeně. Jak to zní jinými slovy, pane doktore? No, on říkal, přesně jak on to říkal, že si ty lidi, kteří mají rakovinu, se o tom rozhodli sami, ano. Nebo respektive, že se za to můžou sami. No, ono je to do jistý míry pravda, protože rakovina je vlastně selhání naší nějaké surveillance, která by měla být zdravá. V každém z nás vznikají nádorové buňky. A proč u někoho najednou selže ten dozor, a ta rakovina začne se projevovat, je ta podstata. Jo? A proč ta imunita přestává dávat pozor? Protože je asi špatná. Je tam nějaký problém imunity třeba. A proč je ten problém? Tak se podívejme na toho člověka, jak žije. Jo, jako prostě třeba řeknete, a on je nekuřák a dostal rakovinu plic, ano, ale statisticky většina kuřáků dostane spíš tu rakovinu nebo spíš ten infarkt než ten nekuřák. Takže prostě žije nějakým způsobem nezdravě a to je to, co jakoby chtěl ten pan Dušek říct. Oni ty lidi samozřejmě umřít nechtějí. Mně na tom sále, když tam mám ty kuřáky, tak oni nechtějí umřít, ale všecko proto vlastně jejich styl života prostě vede k tomu, že prostě dříve nebo později umřou, jo? Nebo prostě spíš dříve, když nežijete zdravě. Tak no ale to já si nikdo z nich si neřekl určitě, já se chci zabít a to takže rakovinou. No to ne, to jistě si neřekl takhle explicitně, ale to tělo prostě, to tělo chátrá tím spíš, čím je ten jejich životní styl prostě nezdravý. Ale my víme, co to je nezdravý životní styl. On taky ví, že když spí 4 hodiny denně, že když kouká na televizi a jenom sedí na pohovce a nic nedělá, že to jakoby podvědomě on ví, že nedělá dobře. A pak se hrozně diví, že dostane rakovinu. A to je přesně to, o čem mluvil ten pan Dušek, že on k tomu jde vstříc, aniž by si to plně uvědomoval. Vy tvrdíte podle vašeho Facebooku obžerství, kouření, arteroskleróza, závislost na TV a alkohol, tak to,
teď jsem to četl teda pospátku. Ono toho bude víc, jo. To je víc. Těch, toho rizika no, říkáte, a ten zbytek. A já se chci ptát, co je ten zbytek ještě. To já ode dneška budu žít zdravě. No a proč, jako, já si myslím, že i ten asketický způsob života jako třeba není úplně zdravý. Ano, asi zdravý by bylo žít takový člověk radost, mm-hmm. aby měl tu pohodu takovou tu životní, že má všeho dostatek. Ale kdo tady má v naší republice všeho dostatek, že jo? Teď se na to pojďte, jak si ty lidi všichni stěžují. Bude bohatý, to je takový úryvek z Talmudu. Bohatý je ten, který je spokojený s tím, co má. Jo? A ten je bohatý. Takže, takže třeba jenom to, že prostě jako i třeba tohle ten stres, že nemáme něco, scháníme něco, furt to nemáme, furt potřebujeme něco kupovat a tak. A je to skutečný stres? To, že něco scháníme? Ne, tak pokud to není, pokud říkám, je to... Já si říkám, že to je jenom je to jedno. No ne, tak já si myslím, že ten stres je jeden z rizikových faktorů, jo. Pokud říkám, jste úplně pohodě, máte radost ze všeho a takhle, takový ten blázen, dalo by se říct. Radostný blázen, veselý blázen. Je asi zdravý člověk. A já to trošku přeháním. Já bych veselý blázen nepoužíval, to jsou sloví. Dobře. Pro dnešek. Ale počkejte, řekněte mi, kde stojí drogy? Například, teda ten kokain, který teď proslavila brněnská primátorka, ten... No, tak jako drogy je podle mě berlička, no, tak člověk je unavený, tak si prostě vezme kokain, nebo možná je trošku přetažený v práci, tak si veme to pivo, nebo nějaké dobré víno, nebo hodně lidí při stresu kouří a skutečně ta cigareta ten stres uvolní. Já, ano, dalo by se říct, že v tomto smyslu je cigareta léčebná, ale je to berlička, která prostě časem na druhé straně, no, jako je to prostě opravdu způsobuje tu aterosklerózu a nejen to, ale třeba tu rakovinu plic. Mm-hmm. Takže ty drogy, mě nevadí, že ty lidi berou drogy, jo, protože oni prostě takhle řeší ten stres a je to jejich styl života a já jenom vím, že co dělá heroin, co dělá hodně kouření, co dělá alkohol, co dělá pervitin, co dělají nějaké psychoaktivní látky dlouhodobě, nebo když to někdo bere hodně. Vím, co to dělá, a tak na to upozorním. Ale pokud to ty lidi berou dál, já je respektuji. A pokud s tím mají nějaké problémy, jako třeba ten infarkt, nebo endokarditida chlopně u intravenózních narkomanů, že to je typicky, tam mají několik endokarditid, protože si píchají špinavýma jehlama, tak jim tu chlopeň prostě vyměníme. Takže jim pomůžete, tak jak tak. Máte za zlé špičkové političce, že se nechá vyfotit s drogama? Já si myslím, že ona tam vůbec nevěděla. Že to nevěděla? Ona věděla, že bere kokain, ale nevěděla, že ji někdo fotí. Jo, to jo, no tak dobře. No, takže to... Teď nevím, co je horší. No, tak to taky nevím, ale říkám, že mi to nevadí. A třeba ho nebere, třeba ona říká, že to prostě byl nějaký práš. Do pečiva třeba. No, ale jako je to, jako mě na tom dost jakoby vadí to, že jí prostě někdo fotí, že to prostě takhle použije mediálně, jako prostě je to její soukromí, jo. A já si myslím, že ten kokain, teďkon se nechci pouštět na tenkej let, kdy jako bych jako obhajoval nějaký drogy, to nechci, ale myslím si, že daleko větší paseku v celé společnosti dělá alkohol, nebo přemíra alkoholu, jo. Takže a někdo jí tam vyfotí, a někdo to prostě má několik let schovaný a někdo to vytáhne teď. Já nevím, proč teď. Teď jsou zase nějaký kauzy s bytama tam nebo s něčím v tom Brně. Něco se vytáhlo teď. Neboli jsou to ty typické mediální války. No. My teď mimochodem pozorujeme v téměř přímém přenosu takovou to mediální válku OIKem. Nevím, jestli jste to zaregistroval. No, to jsem zaregistroval. A to teda ukazuje nebo vykazuje všechny známky toho, že se jedná o boj mezi dvěma skupinami. Asi jo, no. Já myslím, že to bude trošku jiná kauza, než byla kauza Homolka. No ano, ano, ano. Aspoň to tak vypadá. Jiná bude určitě. Máte, pane doktore, pocit, že žijeme v zemi, kde je svoboda slova? Tak já si myslím, že jo, že jako zatím jsem... Máte o ně strach? Tak... určitě si myslím, že řada věcí, když se komentuje trochu jinak, než komentuje vláda,
nebo než je prostě jakýsi takovej celospolečenský nějaký jakoby konsenzus na něco, tak některý lidi se to zdráhají komentovat. Říkají mi to, že třeba na tom Twitteru nebo na tom Facebooku, že zkrátka ty věci nekomentujou. Jo, ať už je to válka na Ukrajině, nebo to byl ten covid, nebo jak to jsou nějaký takové mediální, možná, že ta energetika. Celá kauza kolem dezinformací. Tak, no tak jako prostě zdá se, že některý lidi, kteří jsou zaměstnaní, nevím teď kde, já myslím si, že to nemluvilo se nedávno o té České spořitelně, která pak to vzala nějak zpět, ale teď nevím, co ona to tam, Erste Bank. Teď nevím, o čem mluvíte. No, já si vzpomenu, ale teď si nevzpomenu asi, no, to je jedno. A kdo o tom měl mluvit? Já mám pocit, že tak před rokem a půl, a teď nevím, co to bylo, jestli to byly... Ale kdo? No, vedení České spořitelny. Ano. Co to bylo? Jo, vím, a teďko, že tam něco bylo, ano, a teďko, ano, nevím, ano. Jestli to bylo o LGBT, nebo jestli to bylo o ty sňatky těch, já teďko nevím, nebo ano, jste, to, anebo jestli to bylo to nevadí, tak to nebudeme. Co tam, v tom no. Plaval. Jinými slovy, co se týká svobody slova, projevu, tak zatím nemáte obavu. Tak jediný, co se tak jakoby dá vypozorovat, je, že když jako, já mám takový pocit, že když někdo zveřejňuje nějaké kritické názory na cokoliv, tak někdy se mi zdá, že prostě se daleko víc označuje, že ta kritika, že je spíš dezinformace než kritika. To jakoby se nám vkrádá, ano. Tenhle ten, já nechci si narrativ, ale tato taktika, že jakoby z toho mainstreamu, pokud tam někdo vypadne a někdo kritizuje, tak se označuje, jak už jsme si toho všimli za toho covidu, tak se označuje automaticky za dezinformátora, jako nějakého proputinovského dezoláta nebo nevím co. Takže je dehonestován a jakoby vlastně tyto názory jsou tímto způsobem jakoby odstraňovány, zesměšňovány z veřejných prostě diskuzí nebo tak. No. Tak to je to k té svobodě slova, no, že prostě jako, to cítím to tak. No. Pan doktore, vy člověk, který jako lékař lecos už zažil, už jsme to říkali o těch složitých operacích, řekněte mi, věříte nebo uvěřil jste, že existuje víc než dvě pohlaví? Já si myslím, že neexistuje. Jediný, co, že existuje, takový ten prostě nějaký stupeň, kdy jako nevím, jak je teď nějaká taková móda, nebo víc se o tom mluví, si jakoby měnit to pohlaví, jo. Mm-hmm. Ale mění se asi jenom jak bych řekl, ten design toho pohlaví, ale jinak ten člověk je geneticky vybaven buď to jako muž, anebo jako žena. Ale ne, není to prostě něco mezi, to prostě není. A jestli takovýhle člověk si myslí, že je něco mezi, tak jako to si může tak jako myslet, jo. A jestli si někdo myslí, že prostě je někdo jakoby jiný, tak je to, podle mě to je trošku spíš hraničí s rozvojením osobnosti, než... Ale zase, já to respektuji, myslí si, že prostě on není on, a on je třeba ona, nebo ona je on, tak jako dobrý, tak mám tady před sebou člověka, který jako není to prostě, je to nějaký takovej, nevím co, jako kam ho zařadit, ale jinak prostě si myslím, že příroda prostě udělala dva lidi, jako i v přírodě, jo, je to vždycky prostě muž a žena. Hebrejský jazyk nebo semický jazyk zná jenom prostě má ženský a mužský rod, tam není ani střední. Takže všechno na světě je buď to mužského rodu nebo ženského rodu. Tak to taky o něčem svědčí, proč tam není ani ten střední. Jsem rád, že jste přišel, děkuji vám, nashledanou. Nashledanou. Naším hostem byl Lukáš Polert.